Potřebuji cigo. Ty vole. Já fakt potřebuji nějaký cigo. Hej vy. Zmrdí. Přestaňte na mě čumět. Vím, že tam jste. Vy honibrci. Ale nazdar, kočičko. Proč mě tady držíš? Pane Růžičko, slečna Martinová nám dala odlišný popis pátečních událostí než vy. Podle ní. Chceš moje pero? Kvůli tomu jsem přivedla? Pane Růžičko, nemyslím si, že vám tohle pomáhá. Tak to řekni čičino. Chce cítit tvůj obrovský peněz a hlubokou vnitřní frndy. Klečel nade mnou a vytáhl z kalhot svýho pindíka. Snažil se ho postavit, ale nešlo mu to. Pak začal být ještě víc agresivní. Několikrát mě uhodil, ale pořád mu nestál. Drž hubu, kundo! Jak říkám, pane Růžičko, odlišný popis událostí pátečního večera.